totiž tieto autíčka štartujú v kategórii Rally Legendia. Legendy jazdia bez merania času. Ty sú nádherné, ako je to takový závod do vrchu i z vrchu dolu. Bude to zajímavé. Konec jak mistrovství světa, sami skok, uvidíme. No. Hurá na to, držíme šťastný, držíme palce.
Bronislav Tatýrek a Jakub Machánek, Audi Quattro A2. My si povedzme, že legendy nejazdia na čas, legendy jazdia pre radosť. Bylo to super, rychlostní zkouška, huty úplně mistrovská, jsem spokojený. Já si myslím, že si tady všichni našli to svoje a otřesené posádky, ať se dají dokupy na příští rok a myslím, že pohoda.